Alfred Strejček ve filmu Sicilská spojka. Dále hrají v českém znění Pavel Trávníček, Ljuba Krbová Landorová, Vladislav Frej, Ilja Prachař, Vladislav Prkvička, Alena Procházková, Petr Pospíchal, Jaroslav Kaňkovský, Miroslav Masopust, Jan Pohan, Jan Přeučil, Oldřich Vlach, Jiří Novotný a další. Námět a scénář. Kamera. Výprava. Kostýmy, vedoucí výroby, střih, hudba, režie. Co je? Vám to nevoní? Už jenom z toho smradu je mi na nic. V Palermu by vás pěkně kopli do zadku za takovouhle pizzu. Je moc fajnovej. Párek, trochu pepře a taky ančovičky. Ale vrať se brzy. Dobře. Dobrou chuť. Díky, Mário. Nechutnalo? Není to žrádlo. Když nejste spokojen, tak neplaťte. To je v pořádku. Velice se vám omlouvám, pane. Prosím. Máš úroveň. Spíš bych od tebe čekal docela jinou reakci. Ovládáš se. To mám rád. Jak je to dlouho, co jsi odešel z Palerma? 10 let. A 6 měsíců. Nechceš se tam někdy podívat? Ne. Bydlím tam, dokonce tam mám dům, ale jsem pořád na cestách. Ne, to pitomost dát si v New Yorku pizzu. Chutně vařit je umění. A podle mého názoru máš nejhorší pizzu z celého New Yorku, neber si to osobně. Ale i v bistru O Sole Mio mají lepší. Je to na rohu 52. Dokonce Vincenzino dělá lepší. I Pasquale na Mulberry Street. Vedle něho je Číňan. Je to podnik, kde dostaneš drogy. Zrovna tak jako u tebe. Že, Mario? Policajti je vymátli za pár minut. Tvůj lokál by mohli obrátit z hůru nohama a ty budeš čistý jako lílie, nejsi hloupý. Ty si myslíš, že dělám pro policii? No jen pověz, Mariovi Alone, pro koho pracuju? Pro policii nebo pro rodinu? To mám jako hádat? Nedávno jsem říkal Galentovi, že se v tobě skrývá vzácný talent, jenomže celý život čekáš na velkou příležitost. Nedostavila se, he? Je to asi pěkná otrava sledovat, jak roky běží. Nebo je tenhle zaplivaný podnik tvým snem, proto si utek z Palerma? Znám tě. To koukáš. To teda jo. Kdo jste? Z Palerma poslali nového zmocněnce. Víš, jak se jmenuje? Jo. Armando Oniven. Tak o co jde? Máme v Palermu problém, je to vážné. Jo? A co se stalo?
Musíme se zbavit jednoho hlavou, na který by mohl poškodit naši organizaci a začít zatýkat naše přátele v Palermu a dokonce i v New Yorku. Požádal jsem Galanta, aby nám někoho poslal a on mi řekl, že nejlepší je jistý Impeletary. Znáš ho? Víš, kdo to je, ten Impeletary? Proč se ptáte, když to stejně víte? Chci znát tvůj názor. Je to děda zralý tak pro domov důchodců. Nejvíc ze všeho vzrušuje porno. Ale je to člověk Jimmyho Galanta. Vyrostli spolu, tak to přece v rodině chodí. Kamaráčov, bratřičkování. To já znám. Jes makarony, ať má máma radost. Hodně se nadspat a vyřvávat o sole mio. A Sicília, zlé časy. Impeletary byl jeden z nejlepších pistolníků. To se nedá popřít. Ovšem, ty jsi mohl nastoupit po něm, kdybys neudělal tu chybu v Baltimore. Ujišťuji vás, že to nebyla moje chyba. Tenkrát si nechal naživu důležitého svědka. Ubohou starou paní, která neslyší a nevidí. Jenže Impeletary řekl, že není slepá. Udělal to, aby mě podrazil a Galen tomu věřil. Ty záležitosti v Palermu vyřídíš ty. Impeletary nepřichází v úvahu. A mozek mezi nohama. Jednou se ho dokonce pokusili oddělat kvůli choulostivé aféře. Donesl jsem mi to. Jak jsem řekl, Impeletary je mimo soutěž. Musím o tom přesvědčit Galanta. Kdy s ním budete mluvit? Zítra. Zítra v 5. Máme tu slečny, které vás mohou vzrušovat nepřetržitě celých 24 hodin. Za pár drobných vám naše krásky uskuteční nejfantastičtější potěšení. Vyberte si a vyzkoušejte naše jedinečné kupé do boxy. Čekají vás roztoužené tíky i to ostatní. Jen dovnitř, pánové, v našem sex studiu poznáte nevídané rozkoše. Račte dovnitř, pánové, nakráčejte rovnou do našich boxů a zašpásujte si s kteroukoliv sex bombou. A kdo má zvláštní choutky, může se podívat na porno. Drahoušku, nemohl jsem odolat. O, Carmelo, ty jsi galantní. Pojď dovnitř. Máme na skladě sexy kalhotky z čistého hedvábí, vyšívané 69. Naše slečny jsou celé v růžovém a celé žhavé do toho, aby vás vzrušily. Takže pojďte dál a užijte si v ráji s nepřetržitým provozem, kde je větší horko než v pekle. Bude se vám líbit nymfička, první nafukovací banána baterie s termostatem, která to umí v 7 pozicích. Haló? Ahoj, tady oni, Bene. Stala se nám nehoda. Jaká? Někdo zastřelil Impeletaryho v sexy podniku, kam si pánové chodí ulevit. Neví se, kdo to udělal, ale byl to skutečný profík. Řekl jsem Galantovi, že se mu to dřív nebo později muselo stát, už jenom proto, co vyváděl. A jak na to Galanto reagoval? Oba jsme se rozhodli, že tě pošleme do Palerma navštívit rodinu. Poslouchej, hned se zbal a zítra ráno letíš. Letenku ti dodám během dne, OK? V Palermu to spolu pořádně probereme. Teď si někdo, Mario. Vypadáš bezvadně, Jimmy. Vůbec nestárneš. Nech si ty řeči. Dobře, mluvme k věci. Měl by se najít způsob, jak napravit hlavu tomu syčákovi v Palermu. Co myslíte, nedal by se nějak podmazat? Pokoušel jsem se, ale nevyšlo to. Ten chlap poštval všechny palermské rodiny proti sobě. Armando, a ty věříš tomu Máriovi Vialone? Kdybych si myslel, že je neschopný nebo nespolehlivý, tak bych ho nenavrhoval. Armando, musíš ho mít pořád na oči. A kdyby to bylo nevyhnutelné? Ujmeš se toho ty? Armando, máš to na starosti. Na vlastní zodpovědnost. A až ta práce bude vyřízená, rozhodneš, co dál s Máriem Vialone. OK. Pozdravuji ode mě Palermo. Pojďte si koupit ryby! Čerství ryby! Jsou ještě živí!
Jen račte, dámy, jen račte nakupovat. Jsou ještě živí. Nejlepší na světě, pojďte. A Cecílie, co pak si přeješ, srdíčko? Co si dáš? Ančovičky právě přišly. Ha? A co krevety? Jsou ještě živí. Vaříš je s pepřem a rajčaty? Nezapomeň na česnek a olej. A, jasně. Nevíš náhodou, jestli je tady Don Pietro Scano? Dole Pietro, někdo chce s vámi mluvit. Rychle, k zemi. Nebyla. Já byla uvnitř. A co ty, Scano, co jsi viděl, co? Já byl tamhle a balil jsem ryby. A najednou matka začala křičet. Takže jsi jen slyšel svou matku křičet, jo, co? Bohužel, nic víc. No dobře, radši zmysl. Já jsem ho viděl. Na vlastní oči. Měl na sobě modrou košili a džínové sako. Co ještě? Jak vypadal? Kolik mu asi bylo? Musím tě požádat o oficiální výpověď. Já ho neviděl, byl otočený zády. Ale když jsi viděl, co má na sobě, tak jsi musel všimnout, jestli je starý nebo mladý. Jestli je tmavý nebo blond. Tak to nevím. Myslím, opravdu nevím, jak vypadal, nepoznal bych ho. Bohužel. A co jsi viděl ty? Nic, já zrovna čůral. Masáro, zabalíme to. Ztratila jsem tašku s peněženkou. Čau. Tohle jsme ti dlužní. Už tě tu nepotřebuju. Nechci tě tu vidět. Ale vždyť jsem nic neřekl. Počkej, tvůj bratr byl můj přítel. Stalo se ti něco? Ukaž. Radši to ošetříme. Počkej, bolí to. Vyděsila ses? Jsi bledá. Pane bože, bylo to hrozné. Proč ho vlastně zabili, víš to? Nevím, asi se dopustil chyby. Třeba udělal kšeft a zapomněl zaplatit. Byl to fajn chlap. Pojď, dovedu tě domů. Nechoď po městě sama. Ne, to je v pořádku, už mi nic není. Vrať se na trh. Vykopli mě. Vážně? Jo, protože jsem hlupák. Pozor! Ty idiote! Příště tě přerazím! Takový lidi by neměli řídit. Jezdím celkem dobře na motorce. Jo, já vím. Byl jsi mechanikem v garáži na Piazza Melli, když jsi vyšel školu. Odkud to víš? Donesl se mi to klepy. Cecilie, nešla bys se mnou někam zatančit? Naši by mi to nedovolili. Jsi moc mladá? Bude mi 16. 14,5. Odkud to vlastně víš? Doneslo se mi to. Ano. V září mi bude 15.
A tobě? 19,5. Skoro 20. Skoro 20. Není v tom rozdíl. Čau, Mikele. Přijdeš večer? Nevím, to se uvidí. Čau. Čau. Počkej, proč utíkáš? Snad nežádlíš. Ta je přece něco úplně jiného než ty. Je to dospělá ženská. Ty ani nesmíš večer ven. A ona jo. Proč se na mě tak díváš? Ty si ji vezmeš za ženu? Nesmysl, děláš si legraci. Nesmíš se takhle dívat. Pokoušíš mě. Zajímá mě, jaká budeš za 2 roky. Nádherná. Líbí se mi, když se směješ. Už musím jít. Zavolej mi. Zavolej mi zítra. Hned ráno. Každému dáváš svoje číslo? Ne, jen tobě. Schovej si ho, dej si ho do kapsy. Nesmíš to ztratit, dej si to do kapsy. Mikele, když to zvedne matka, tak zavěs. Ahoj, Mikele. Ahoj. Mario. Mikele. Brácho, kdy jsi přijel? Zrovna před chvílí. To jsi nemohl aspoň napsat, ty mizero. Ukaž se mi. Ty jsi vyrost, že tě ani nepoznávám. Už je z tebe chlap. Tohle je pro Nannyho. A tady, to je dáreček pro naši mámu. Tyhle šátky vyrábějí v Americe? V Americe se vyrábí všechno, ale řekni mi, prosím tě, jestli se ti líbí nebo ne. To jsem čekal, proto jsem ho koupil. Ach, Mario, proč tolik utrácíš? Mami, o peníze se nestarej, to není problém. Co budeš dělat v Itálii? Našel jsem si tu bezva práci. Jakou? Místo námořního dopravce. Takže s námi zmaneš? Ještě nevím, ale asi jo. Ach, to jsem ráda. I pro tebe mám dárek, ale nevešel jsem i do kufru. To ne, slyš, Michele, nechceš ji vyzkoušet v horách? Jo, bezva. Dobře. Je to senzace. Fajn. Tak to je ten dárek. Ta motorka? Jo. Ta musela stát balík. S tím si nedělej hlavu. A posilovače, diskový brzdy, prima. Zasloužíš si. Umíš s tím zacházet? V armádě ze mě udělali ostřelovače. Fakt? Instruktor tvrdil, že mám proto talent. A, podívám se na to. Postav se tady, zaujmi pozici a ukaž mi, co dovedeš. Jdem na to. Jsi připravený? A, počkej chvíli, já přece nejsem terč. Není to špatný, postoj máš perfektní, máš rovnováhu, držíš to dobře a vypadáš bezvadně. Prima trefa. Je málo takových střelců. Motorku řídíš jako závodník? Pojď. Zastřel ho. Poníka? Jo. Proč? Představ si toho lotra, co tě vyhodil z práce.
V dne blázni. Zabij poníka. Proč? Zamíříš na chlapa? Stiskneš spoušť a hned je z něj bezcenný předmět. Vyzkoušej to. Dělej! Nemám přece důvod. Kdyby tě někdo urazil nebo ti vyhrožoval, tak by ses mu pomstil, že? Dělej. Poník mi nic neudělal. Jestli nedokážeš zabít koně, tak nikdy nedokážeš zabít člověka. Proč bych měl zabíjet? Zabij poníka, jestli chceš tu motorku. Mario, neblázni. Prokážeš mu tím leskavost. Aspoň neskončí v továrně na lepidlo, zabiješ ho na pastvě. Co je to? To má být zkouška? Ano, víceméně ano. Chceš vědět, jestli dokážu zabít? Zajímá mě, jestli jsi usmrkanec, s kterým si kdekdo může dělat, co chce? Nebo jestli jsi chlap, který by se zbraní v ruce bránil svá práva? Koho jsi zabil v Americe? Co to žvaníš? V Americe jsem měl velmi důležité místo. Byl jsem osobnost. A když se mi někdo připlet do cesty, odskákal si to. Nedívej se na mě tak, co ti vadí? Kdo živil celou naši rodinu, včetně neschopného fotra? Byl jsem to já, kdo cáloval. Ale dám toho, komu můžu věřit. A chci věřit tobě. My dva vyděláme tolik, že to změní náš život. Jde o moc prachu, o velký balík, máme šanci ho vydělat. Přemýšlej o tom. Dobře, Michele. Pojď, šampione. Jedem. Co jsi to říkal? Nadával mi ty žebráku a já mu řekl, ty blbče, je to lepší, než mít tátu vydři ducha. A co se pak stalo? Vytáh na mě břitvu. Bál ses? Děláš si srandu, já se přece toho pitomečka nebojím. Tak dlouho jsem mu kroutil krkem, až začal škemrat. Dej dědečkovi ochutnat víno. Fajn, Anny, ukázal si mu, že jsme rodina, která si potrpí na respekt. Chutná vám, dědečku? Není špatné. A pověs mi, co jsi dělal tak brzy ráno na ulici? Vypadni odtud. Tu večeři nech na stole. Poslechni. Dovedu ho do školy. To je prýma nápad. Vodit kluka do školy. Nemáš nic na práci? Nedělej si hlavu, Michele. Nějakou fušku seženeš. Michele, chceš trochu červeného? A radši ne, tohle víno je pro děti moc silné. Hej, o, Michele. To je to. Vždyť ty ještě rosteš. Musíš hodně jíst. Snad tě nebolí žaludek. No prosím tě, mami, nic mu není. Nemůže se toho nabažit, nejspíš si řekne o přídavek. No tak, dojez to. Je to zadarmo. Neposmívej se mu. Já se posmívám? Ano, utahuješ si z něj. Co se tu stalo? Co se děje? Nic se neděje, mami, nic. Michele si jenom myslí, že by si měl na večeři vydělat. Aby nemusel pokaždé někomu děkovat. No tak, odpověz mi. Jen klid, jen klid, nic se neděje. Jen blbneme, no. Neper se, Michele. Zavři ten svůj velký zobák, je mi s tebe špatně. Vrát se do Ameriky. Jste přece bratři. Paneko Maria. Vrať se do Ameriky. Amerika. Jaký to tam teď je? Je pořád velká bohatá. Jo. Nemají tam úzké uličky, ale dálnice o 18 proudech. Aha. Cesta z New Yorku do Los Angeles trvá 4 dny jízdy autem. Jenže celou zemi projedete zadarmo, bez poplatku. Za dálnice se neplatí. Už se cítíš trochu líp? Koho jsi sem přijel zabít? Co kecáš? Koho chceš tady v Palermu zabít? Prosím tě, Michele, snad tomu nevěříš. Vždyť jsem si s tebe dělal legraci. Chováš se jako dítě, víš to?
kávu. Doufám, že z toho vyrosteš. Mám čas. Musím si hledat práci. Slyšíš mě? Jo. Když mlčíš, tak jsem hned nervózní. Nemám teď práci, chápeš mě? Ale ano. Co ti zase je? Vůbec nic. Kdy smíš ven? Za půl hodiny. Počkám tam, co včera. Dobře, přijdu. Čau. Co jsi tady dělala? Pospěš si tak honem. S kým jsi to mluvila? S Enzou. To je nemožný, do čeho se z toho navlíkla. Vypadáš jak strašidlo. Proč se snažíš vypadat ošklivě? Upravím tě trochu. Jsi moc hubená. Málujíš. Musíš trochu přibrat. Měla byla taky kostá kůže. Francouzský parfém. To je třída. Ne ta chlaciná kolínská. Hrdinku nepotřebuješ. Čin mazlíčku. Uklidni se, utěš se. Maminko. No tak, miláčku. Já vím, že ti je zlé. Sehnal jsi něco? Mami. Mami. Já umírám. Přinesla jsem ti fotografii. Hezká. Měla jsem jednoho kamaráda, fotografa. A to byl tvůj kluk?
Ne, líbila jsem se mu, ale byli jsme jenom kamarádi. V noci bych si na něj ani nevzpomněla, protože mě nevzrušoval. Nebyl citlivý ani něžný, nic hezkého ho nikdy nenapadlo. Víš, jak to myslím? Jasně, chápu. No. Ne, je tvá. Ta fotka? Nelíbí se ti? Ale ano, díky. Zlobíš se na mě. Co to říkáš? Na trhu jsi byl král, měl jsi spoustu řečí. A teď je tě dopláče. Kvůli mně? Promiň. Mám průšvih. Jsem teď bez práce, chápeš to? Miláčku. Jsi mladá? Ne, prosím tě, neříkej, že jsem mladá. Zatím to nejde. Ale prosím tě, proč by to nešlo? Mám tě ráda. Jsi můj muž. Chci pro tebe udělat všechno. Musíš mě milovat. Netrap se. Já rád počkám. Už brzo mi bude 16. Přestaň počítat. Ty mě chceš nechat. Přestaň se takhle chovat. Mám z tebe strach. Pojď, dovedu tě domů. Ne, já se tam už nikdy nevrátím. Ale přece nemůžeš odejít z domova. Těm by bylo jedno, kdybych chcípla. Stejně na mě všichni kašlou. A co tvoje matka? Moje matka má ráda jenom mého bratra Tonína. O mě nestojí. Nikdo mě nemá rád. Chápeš? Vůbec nikdo. Tak se o tebe postarám já. Ty mě taky nemáš rád. Kdybys mě měl rád, tak bys nedovolil, abych se tam vrátila. Kam chceš jít? Zatím to nevím. Máma tě bije? Ano? Tak co ti tam chybí? Jsem jiná než oni. Poslouchej mě. I když nevycházíš se svou matkou, máš přece mě. Slibuju ti, že tě neopustím, ano? Ach, Mikele. Budeme teď spolu každý den. Každý den. Faktem je, Mario, že náš muž pro cestu do zaměstnání může použít 3 trasy. Policie rozhodne o jedné z tras před jeho odchodem z domu. Ale všechny vedou do centra města, do samého srdce Palerma. Kam přesně? Nemůžu ti prozradit, kam ten člověk jede, protože by sis okamžitě domyslel, o koho jde. A to ti zatím nemohu říct, to je tajemství. My totiž doufáme, že ten chlap změkne, než použijeme tvých služeb. Tohle je naše odposlouchávací stanice pro policejní revíry, soudy a radnice. Máme štěnice po celém městě a proto jsou v Palermu některé mafiánské rodiny informovanější. Čau, máš pro mě něco? Ozbrojená loupež na Via Garibaldi ve 2 hodiny. Řekl, že půjde s námi, když se dohodneme na kompromisu. A zmínil se vůbec o mě? Probírali jsme pouze obchodní detaily. Chce 20%, jinak by komise nemusela souhlasit. Tak dohodnuto. Zmínil se vůbec o mě? Ne, o tobě nemluvil. Proč si děláš takové starosti? Pane bože, vžij se do mé situace. Ha, místní politik volá senátorovi do Říma. Všichni jen kradou, jsou horší než zloděj slepic. Čau, Karlino, jak se vede? Pojď dál, Mario. Tvou základnou bude tahle ta kancelář. Na oko budeš pracovat v osobním oddělení. Čau, Skirinci. Moc mě těší. No a podobně. Začnu je pouštět dovnitř, první bude kudrnáč. Dolar stoupl o 5% za jediný den, 2 střelci zabili bývalého senátora. Zdravím vás. A, kudrnáč, přiléhavá přezdívka, že? Použij ho k náboru lidí, je to prima kluk, můžeš mu věřit. Rád bych si svoje spolupracovníky prověřil sám, jednoho po druhém. Dobře. Ne, tebe jsem nemyslel, ty to zůstane. Ne, to je v pořádku, jen si to vyřiď sám, to je tvoje kompetence. Čau, Mario, ozvi se. Tak tě vítám. No, děkuju. Pojď. Máš skvělé doporučení. Výborně. Jenže máš slabost, kterou nemám rád. Kokain? Už 2 roky nešňupu. A nezačínej, jinak máš po kariéře. Budu potřebovat 200 chlapů. 5 řidičů, 2 motocyklisty a 5 střelců. A nikoho se záznamem v trestním rejstříku. A žádné veterány jsou k ničemu.
Nechci ani cvoky, ani narkomany. Musíš vybrat jen chytré a schopné muže. Každého kontaktuj zvlášť, pak zvoláš poradu. Nejdřív to musíme připravit. Vybereme si zbraně, potřebujeme samopaly a taky dynamit a rozbušky. Budou řízeny rádiem? Záleží na plánu. To bude bezvadný ohňostroj. Řízený na velkou dálku, to tu dlouho nezažili. Rád bych vám ukázal svýho kámoše. Perfektně proved pár akcí, nemá zatím dost zkušeností, ale dejte mu příležitost. Je to skvělý pracant a má budoucnost. Mám přijít? Ale jo. Jak se jmenuješ? Nigge. Jakou máš profesi? Kolik ti je? 20. Studuju práva. No, to máš. Ještě tohle. Ještě tohle. To máš. Tak co mu říkáš? Je trochu těžší. Jinak bezvadná mašinka. A co pak si myslíš ty o těch samopalech? Je to špička. Budeš mi denně volat do práce. Až začneme uskutečňovat plán, pomůžeš s přípravami. Skloň hlavu, někdo nás sleduje na motorce. Krucinál, proč nás sleduje? Mě v Palermu nikdo nezná. Hrom do toho. Jak se to provalilo? Jsi to prásk někdo v New Yorku. Kdo za ním stojí? Jedna z palermských rodin, Aurikiosovi? Alebo Torizisovi. Ti by s klidem zaprodali vlastní mámu, jen aby se pomstili některým rodinám, co je ruinujou. Ten chlap, co následuje, všechno viděl. Staveniště, garáž, určitě nás chodí. Zařídíme to bez vás. Ty zastavíš za křižovatkou a vy vystoupíte a ostatní zařídíme my. Máš tu drtič odpadků? Je uvnitř. Tyhle hadry už nemůžu nosit, jsou na nich fleky, okamžitě je znič. Vykonáno, pane. Měl jste pravdu, Don Mario. Ten Lotr, co nás špehoval, makal pro Aurikiosovi. Včas jsme ho dostali, jinak by byl malér. Chci si s ním promluvit. A cestou nám přestal dýchat. Vy jste ho sejmuli? Počkej moment. Skryt si běž to rychle spálit. Ergo, co pak jsem vám poručil, abyste toho Lotra zabili? Právě jsem přišel o spoustu informací. Promiňte. Ne, nevymlouvej se, já jsem potřeboval toho chlapa živýho. Odpusťte, Mario, nemůžu za to. Když jsem ho popadnul za krk, najednou zmotral. Lituju. Kam se ho uklidil? Když už zhebnul, tak zítra pošlu malý dáreček Aurikiosovým. Tino, co se stalo? Někdo už mi hlavu nějakýmu chlapkovi. Vážně? No, rozejděte se, ustupte. Není tu žádný divadlo, rozejděte se, pro tebe to platí taky. To jsem zrovna kolem a náhodou jsem se podíval do auta. Málem se omdlel. Viděl jsem skrvavenou hlavu a zavolal jsem policii. Zavolejte hned prokurátora. A taky, ať toho tu rychle zmizí. Vidíte ten dům z balkony? O co jde? V šestém patře bydlí Aurikiosovi. Zavražděný muž určitě patřil k jejich rodině. Tohle zaparkované auto je jejich. Vzpomínám si na tebe, hledal si tu práci. Možná, že pro tebe budu něco mít. Příští týden, v pondělí ráno v 9. Díky. To je on, já mu to vyřídím. No, už to nejde. Hej, pojď sem. Nejsi ty ten kluk z tržiště, co vykecal policajtům, že viděl Pietrovýho vraha? Ano. Podívej se, bude lepší, když si práci budeš hledat někde jinde. Se mnou nepočítej. C.
Cecílie! Cecílie! Volal jsem ti, ale když slyšeli můj hlas, tak zavěsili. To jsem byla já, nechci ti dělat starosti. Nemiluješ mě? Stalo se něco? Pověz mi to. Ale nic. Počkej. Nic se neděje, prostě jsem se zamilovala do jiného, do spolužáka. Miluji ho víc než tebe. Promiňte, kde bydlí Smedíleovi? Bohužel nevím. Tak ty hledáš Smedíleovi? Ano, mají bydlet ve 42, ale ta je zbourana. Tvoje paní Smedíleová bydlí naproti, ve 14. Moc ti děkuju. Užij si to, Mikele. Co si mám užít, jak to myslíš? Frajer jako ty, že by měl čekat ve frontě, to mě fakt překvapuje. Amanda Smedíleová je totiž největší děvka ve městě. Světe, zbož se, když kanon jako ty za to musí platit. Co byste rád? Je Cecílie... Chtěl bych mluvit s Cecílií. A smím se zeptat, kdy jste se poznali? Na tržišti. Jsme přátelé. Je doma? To vás nad Cecílie jsem pozvala? Ano. To je posuda, teď ani nemůžu pustit děti z domu. Chlapi si tam podávají kliku, Díky. Už toho mám dost. Zatím se posaďte. Připravte si peníze. Ale já jsem chtěl mluvit s Cecílí. A co mám Cecílí vzkázat? Chci jen vědět, jak se jí daří. Proč vás to zajímá? Buďte štědrý a nebudete litovat. Kafe, to je moje. Jsem ráda, že ti chutná. Přijdu za dva dny. Co jsi tu dělala? Ne! Cecílie, ne. Cecílie! Běž pryč! Ne, počkej, počkej! Běž pryč! Donutili tě k tomu, veď, že tě donutili! Tam mrchá, proč? Řekni mi, proč? Proč? Mama, tak to musím dělat taky! Ne, ne! Co to říkáš? Ne! Bojím se jich, když to nebudu dělat, tak mě polejou benzínem a zapálí mě! Upálí mě! Ne! Mají v kuchyni kanistr s benzínem. Chtějí mě zabít. Asi by to bylo lepší. Proč mám dál žít? Ne. Vypadni odtud, už ať si pryč! Táhni! Ne! Ne! A to jste matka, vždyť je to ještě dítě! Ven! Tohle dělá vlastní máma! Táhni! Měli by vás odprásknout, nešáhejte na mě těma svýma svinskýma rukama. Ty se starej o sebe, já si ve svým bytě už udělá, co chci. Zavolám na vás policii. Je to moje dcera, ty se o ní nechci. Šílená děvko, jste panda. Zavolí Šílená. Bravo. Hajzlo. Vyhoď ho. Hajzlo. Vyhoď ho. Zabiju. Na ulici ho vyhoď. Šáhej na mě. Ne, táhni o co ti vyhraje. Ať zmaluju ksich. Ne, ne. Cecílie. Mámo, pojď honem rychle. Odvedu si tě, Cecílie. Neboj se, už je po všem. Klid, nemáš se čeho bát. Klid, no. Mikel! Nic neudělal. Ty parkante. On nic neudělal. Tak, pojď. Cecílie, co tu děláš? Vrať se do svýho pokoje, Cecílie! Ať už ti tady nikdy nevidím, ty. Vypadni a zůstaň tam. Ty grázle, zrovna si nabořil auto mýho kamaráda. To nám zacáluješ.
Ty svině! Zabiju tě! Pomoc! Hodni ho do břicha! Michale, uteč, ne! No! Ne, nezabíhej mě, prostě ne! Nezabíhej! Ne, Michale, nedělej to! Ne, přece nechceš do kriminálu! Ne, co to děláš? Co to děláš? Moje auto! Ničí mi moje auto, zkušte ho někdo! Dělejte něco, podívejte se, jak ničí moje auto, zvládně se! Já ho chci zpátky, pomozte mi! Zadržte ho, ničí moje auto! Pospěšte si honem, ze šílel, pojďte se podívat, jak zvládně se! Za Michale, já tě miluju! Je nebezpečné! No podívejte se, to je hru! Nevadí ti, když jí dám něco k jídlu? Chudinka Cecílie, musí mít hlad. Jen ať je ještě chvíli hladová. Aspoň dostane rozum. A zdravím vás ve spole. To je to ruco, kšeftuje s drogama. Klaním se, panstvo. Jenom jsem si přišel popovídat. O, Tonino, jak se vede, kamaráde? To je pro tebe. Vedu sebou jednoho velmi důležitého člověka. Poznal jsem ho prostřednictvím přátel. Je to bratr toho výtržníka. Rád by věděl, jestli by se to nedalo urovnat bez soudu. Chci tu dívku vidět. Chtěl by si promluvit s dcerou. Asi jste se zbláznil. Nestáhnu tu žalobu. Tak běž pro ní. Pojď blíž. Jak dlouho už takhle žiješ? 6 měsíců. Co chceš od mého bratra? Vůbec nic. Já se na tebe nezlobím. Jenom mě mrzí, že tě Michele poznal. Skončíme to. Zapomeňte na celou záležitost a přiznejte, že jste udělali velkou chybu. U soudu pak prohlásíte, že jste omylem obvinili jiného chlapce. To ne, ne, to se povedlo. Máme stáhnout žalobu. To byste nás museli pořádně odškodnit. Přijde vás to na dost prachu. První část vám dáme hned a další až opustěj. Tak aby bylo jasno, já o všem rozhodnu. A kdo to vlastně je, že nám chce rozkazovat? Ať se na nás nevytahuje, taky by mohl něco slíznout. Co chcete dělat? Na co potřebujete ten nůž? Buď přijmeš moji nabídku, nebo ti pomalu začnu ukrajovat kousky ksichtu, začnu s uchem. Samozřejmě, že se s vámi chceme dohodnout. Máte jistě pravdu. Bylo to jenom nedorozumění. Jo, toho ubohýho hocha by měli pustit z kriminálu. Takže je všechno urovnaný. Ale vy se na nás už nesmíte zlobit. Nechtěli jsme se vás dotknout. A co on? Souhlasí, určitě souhlasí. Chci, aby to řekl sám. Vincenzo! Souhlasím, pane. Vůbec se neznáme, nikdy jsme se neviděli, jinak budete do smrti litovat. Dej mu bálku. Můj právník vám večer zavolá. Máte víc štěstí než rozumu. Pořádný balík. Gaetano, kam se hrneš? Proč nezůstaneš doma, si už starý člověk? Michele? Skoro.
Skoro si zničil mou pověst kvůli malé prostitutce. Mám tu důležitou práci. Může mi to nabourat plán. Kdybych to osobně býval nevyřídil s tou chátrou, tak by zhnil ve vězení jako idiot. Léta. Dostal jsi mě do maléru. Mario. Dík, jsi sekáč. Už o tom nemluv. Co kriminál? Strašný. Proč jsi riskoval vězení kvůli holce, která dává za prachy? Donutil jí. Mlátil jí. Ne, ne, je mi líto, Michele, ale je to děvka, děvkou zůstane. Můžeš jí klidně píchat nebo pozvat na večeři, ale uvědom si, je to prostitutka. Chceš peníze? Ne, Mario, zastav. Proč? Já chci ven. Kam chceš jít? Hm? Tak kam chceš jít? Půjdu pro ní. Idiote! Co pak se zbláznil, nepustí tě! Nastup si! Blázne! Cecílie? Je někdo doma? Kdo jste? A jak jste se sem dostal? Jsem známý z Mediálových. Kdo jste vy? My jsme totiž majitelé tohoto bytu. Tvoji známí se dnes ráno konečně odstěhovali. Zaplať pámbu, se nám podařilo je vykopnout. Je to náš dům. Kam šli? Nevím. Nic mi do toho není a taky mě to vůbec nezajímá. Aho? Promiňte, ale musíte pryč. Vy jste Michele Vialone? Ano. Pro vás. Halo? Vzdej se, nikdy nás nenajdeš, tak nás přestaň hledat. Teď mě dobře poslouchej, chceš moji sestru Cecílii, že? Rád ti dám, když zacáluješ. Bude tě to ale něco stát. 20? Dvacet by stačilo. 20 milionů? Je to pro tebe moc? Dobře, zapomeň na to. Že zdravím. Ne, počkej. Hele, tak dávej pozor, Michele Vialone. Vím, že nemáš prachy. Jsi jen obyčejný povaleč, nezaměstnaný. Řekni bráchovi. Nebude na tobě šetřit, uvidíš. Tobě dá vše, neváhej. Neslyším tě. Mluv hlasitěji. Jsi tam ještě? Nezavěšuj. Ano, jo, zkusím to dobře, já zkusím to. Platí, v neděli si dáme spicha. Přineseš prachy a já přivedu Cecílii. Pak si žijte šťastně třeba až do smrti, měj se. Stýskalo po chobotnicích. Děkuju moc krát. Jako dítě jsem si myslel, že je to pochoutka pro boháče. Zdálo se mi, že je to královská krmě a měl jsem pravdu. Tak ty chceš koupit za 20 milionů? Ano. Tu holku? Ovšem tu holku. Jak si chceš vydělat? Vrátím ti je. Nemusíš se o ně bát.
Dobře. Já ti ty prachy půjčím. Opravdu? Dám ti, ale musí chvilku počkat, nejsem banka. Jen pár dnů. Změknu, když jde o našeho Romea. Vrátím ti je. Slibuju do poslední liry. Vím, že tvoje slovo platí víc než úpis. Dá se ti věřit. Jenom do jisté míry. Co ti myslíš? Mario, co jsi to řek? Budu se topit v penězích. Doufám. Pod jednou podmínkou. Když se mi podaří vyřídit jistého člověka. Teprve pak. Potřebuju tvou pomoc, protože je to nebezpečné. Hemží se to tady špiony a fízly. Tobě vůbec nevadí, že mi přitom půjde o krk. Tebe zajímají prachy. Vždyť si je můžeš vydělat, ne? Stačí, když mi aspoň trochu pomůžeš. Peníze přece nepadají z nebe. Ne, Michele. Začni se na to dívat naprosto reálně. Buď do toho půjdeš se mnou, nebo proti mně. Musíš se okamžitě rozhodnout. OK? Je to na tobě. To stačí. Teď rychle vypadneme. Skočili na to, Mária. Pokus ovloupání do klenotnictví. Teď víme, že naše samopaly prostřeli i to nejdražší sklo. Neprůstřelné. Prozkoumali jsme tvůj plán. Ten nápad s odlákáním policie tím, že ve stejnou dobu přepadneme banku, se nám moc líbí. Kde bys to chtěl provést? Vylabaté auditorie na opačném konci města. Celé centrum pak bude patřit jen nám. Máte někoho, kdo by zatarasil silnici? Jo, ano, ano. Mám na radnici přítele, který mi něco dluží. A nebo může nečekaně prasknout vodovodní potrubí. Fajn, budu připraven. Takže je to hotové. Chybí ti jen jméno muže, po kterém jdeme. Smím ti to jméno prozradit, ale jen tobě, Mario. Je to důležitý člověk. Podle vaší informace jeho auto vyjíždí pravidelně každý den k Via Strasburg. Přesně, jistě si to jméno uhodl. Jo. V tomhle místě jsou jen tři možnosti. Šéf městské policie... De Rossi. Státní návladní Santa Lucia. A ředitel sicilské banky Garitán. A kdo je náš člověk? Státní návladní Santa Lucia. Promiňte, měl jsem předstírat, že jsem to neuhal. Máš pravdu, Mario. Řada šéfů se bojí inteligentních podřízených. Dávají přednost poslušnosti a hlouposti. Já mezi ně nepatřím. Podle mého názoru musí člověk namáhat mozek jen do jisté míry. Nic se nesmí přehánět. Ať si ostatní myslí, že si hloupí. Vyplácí se to, dej na mě. Souhlasím s vámi. No a teď klid. Vyjde ven se svými strážnými a s manželkou. Jo. Okamžik, panstvo. Promiňte. Okamžik, prosím. Předstírej, že mluvíme o koncertu. Jistě. Na tak mladého dirigenta to byla brilantní interpretace. Musí občas někam vyvést svou ženu. To je pravda. Je mu teprve 28 let. Jsme pozváni na večírek. Maseria tě chce pozvat. Maseria? Dobrý večer, kláním se. Naše hostitelka z tebe nespouští oči. Která? Hostitelka, znám ji opravdu dobře. Je to klasa. Hned bys tedy stála kalhoty.
se smeknu před prvním, komu se podaří pozvat na večer prokurátora. Nikdy jsem se ještě nesetkal s někým tak nespolečenským. Má jen svou práci a po práci jde domů. Bojí se o svou bezpečnost. Obdivuji, ano. Jedna věc je jistá, že posledně vypadal velice unaveně. Ale proč to všichni postáváme? Pojďte se posadit, promluvíme si o prokurátorovi. Zná vás se jeho. Dobrý nápad, pojďme. Můžeš jít. Rovně. A po schodech. A zavolej mě. Poradil jsem mu, aby prodal zlato a nakoupil. Seznámím tě s masériou. Pane, dovolte, abych vám představil mého přítele Maria Vialone. Armando, čau. Čau, Sandro. Pěkná kočka, co? Stála by za hřích. Chtěli jsme mluvit s Maseriou. Už jsem s ním mluvil. Náš přítel prokurátor nechce změknout. Musíme ho pokořit. Maseria chce, abys odrovnal někoho z jeho doprovodu. Jeho auto. To je on. A tamhle žije. Musíš to udělat zítra ráno. Nezapomeň, kde parkuje. Dávej pozor, Mankuzo, není obyčejný policajt. A je vynikající střelec. Musíš ho překvapit, protože jestli si tě všimne, tak nebudeš mít šanci. A potom ujedeš na svém novém motocyklu. Je to ten muž, kterého máš zabít? Mancuso je osobní stráž. Dostal jsem rozkaz zlikvidovat prokurátora Santa Luciu. Tak proč Mancuso? Mají k tomu důvod. Michele, hleď si svého. Nebo chceš samopal? Ne. S tím nic nenaděláš. Ten chlap to má stejně spočítaný. Rozhodli se, že zemře. Buď ho vyřídíš ty, nebo ho odrovná někdo jiný. Kdybys náhodou dostal strach. Nemůžeš ho v žádném případě zachránit. Byla by to pitomost nechat ty prachy někomu cizímu. Toužíš přece po Cecílii, jo? Michele, je to příležitost, jak vydělat prachy. Můžeš zbohatnout rychle, ale musíš dodržet slovo. Další příležitost nedostaneš. Tak co je? Co odpovíš? Ano nebo ne? Zítra ráno? Ano, přemýšlej o tom. Vyspal ses? To jsem ti opatřil. Za tím rohem
Na tebe čeká docela nová motorka. Máš s sebou revolver? Fajn. A nezapomeň, zastřel ho na schodech. Mikele! Když se ti to povede, vezmu tě do Ameriky. Mancuso! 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 Jele, honem nasedni! Honem naskoč do auta! Tony! Tony! Rychle si nastup, Mikele! Ruce na nos, čekáš ty idiote! Sakra, dej mi tu zbraň! Ty jsi ho zabil! Zabil jsi ho jako psa! Udělal jsem za tebe špinavou práci! Dobře, v pořádku, teď už je po všem, je konec. Chápu, že na to nejsi. Franco? Postarej se o auto. A ty pojď! Řekl jsem, pojď! Tak poles! Jak jsi to jen mohl udělat? Zavři zobák! Zabil jsi ho jako psa! Jako psa! Zavři zobák! Já už tvoje keci nebudu poslouchat. Čertě ven!
Dobré ráno, pane. Přijměte upřímnou soustrast úmrtí Mancusa. Dobré ráno, pane. Zatím vím jen to, že byli dva a že uprchli tamtím směrem. Dejte tam číslo. Jako obvykle nikdo nic neslyšel ani neviděl. Žádní svědkové se nepřihlásili. Tahle vražda byla varování. Pánové, otázky jsou teď nevhodné. Váš otec byl také prokurátor, ale po celou svou dlouhou kariéru mu nikdo nevyhrožoval. Povídá se, že váš otec přátelsky vycházel s některými mafiánskými rodinami. Pozor na jazyk, krivico. Podal jste žalobu na některé z jeho pomlouvačů. Kdy se ten případ dostane k soudu? Čím dřív, tím líp. Dobře, to stačí, pánové. Nejen až svobodně mluví. Žádné důkazy o korupci neexistují. Pouze lži a fámy. Jako prokurátor dobře víte, jak je směšné mluvit o důkazech proti mafii. Každé obvinění bez důkazů je bezcenné. Pomluvy nic nedokazují. Já chci jen spravedlnost. Dobré ráno. Dobré ráno. Čekám vás u sebe, inspektore. Tak, dobře. Bude tvrdošíně hájit dobré jméno svého otce. Vyžel ke svému otci jako k bohu. Zhroutili byste mi někdo zničil jeho mýtus. Je čistý za každou cenu. To, že zavraždili Manku, zabilo jim varování. Zabijí jednoho z mých tělesných strážců, přijde, a současně mi posílají nabídky k smíru. Chtějí, abych přistoupil na kompromisy. To, že se pokusili se samopaly vloupat do klenotnictví, byl pouze experiment, aby vyzkoušeli pevnost neprůstřelného skla. Abych nezapomněl, taky jsme podrobili zkouškám auto podobné vašemu. Dopadli dobře, protože sklo bylo o 3 mm silnější v porovnání s výlohou klenotnictví. To znamená, že jejich výpočty jsou chybné. Mají přece všechno spočítané. Ovšem ta chyba může znamenat léčku. Jak to? Co když nám chtějí vsugerovat myšlenku, že použijí určité techniky a strategie a zatím chystají něco jiného? Například bomby? Možná. Víte, kolikrát celou noc nespím obavami o vaši bezpečnost. Přemýšlím o nových způsobech, jak ochránit vás i vaši rodinu. Děkuji vám. Nechci vypadat nevděčně, ale mohl byste udělat víc, než mi jenom poděkovat. Měl byste mi pomoct. Pomoct? Mezi mafiánskými rodinami se mluví o tom, že se chystá velká akce. Vlivnější rodiny něco pečou. Kdybych uhodil na správnou strunu, jednali by se mnou. Snad i spolupracovali. A nebylo by to zadarmo. Jak to? Musel byste propustit Aurikia, bossova syna. Ale to znamená komplot s mafií. Chcete mě zkompromitovat? S vrahy? Vyjednávat nebudu. Nikdy. Ale účel světí prostředky ctihodnosti. Ne. Abych získal okamžitou výhodu, nebudu brzdit průchod spravedlnosti. Svým návrhem mě urážíte. Pane, to jsem nechtěl, ale bylo mou povinností navrhnout vám i kompromisní řešení. Nejsem na prodej. My tu diskutujeme o problémech etiky, když vy a další hodnostáři riskujete životy. Co nejdřív udeříme, vyhlaste pohotovost. Musím vystavit přesto zatykačů. Chcete zatknout i politiky? Tentokrát půjdeme po všech. Brzy vás a vaše mužstvo pozvu na poradu o strategii. Kdy to vypukne, pane? Do 2 až do 3 dnů. Můžete jít. Děkuji. Nechtěl jsem se vás dotknout. Můžete jít. Ano? To je Don Tasca. A jde dál. Dobře, můžete vejít. Dobrý večer. Jak se vede? Dobře, díky.
Čau, Giuseppe. Vítejte, otče. Není jednoduché být vládním úředníkem. Stráž a policie od rána do rána. Jako kdybychom pracovali na území nepřítele, nebo což je ještě horší, jako kdybychom byli nepřátelé občanů, a ne jejich ochránci. Lid nám nebude provolávat bravo. Vaši kardinálové a biskupové zaspali dobu, Done Tasco. Jak to myslíte? Já vám nerozumím. Kristus už v tomhle městě není. V Palermu je bohem mafie. Církev je stále živá. Pečuje o své stádo. Když se na vás dívám, Done Tasco, myslím na to, že jste byl zpovědníkem mého otce, který vám sděloval i ta největší tajemství. Byl to čestný muž. Stojíte tu přede mnou a znáte tajemství, které mě trápí. Nemohu být stále nahlodáván pochybnostmi. Odpovězte, nechci detaily. Chci znát pravdu o jeho charakteru. Musím ji vědět. Jenom vy mi můžete pomoct. Proboha, neodmítejte mě, nechci slyšet žádné podrobnosti. Copak nevidíte, v jakém jsem stavu? Kdo byl můj otec? Byl čestný nebo ne? Proto snad neskončíte v pekle! Přestaň! Neblázni! Promiňte. Pozítří odjíždíš? No. Jsi připravený zaútočit? Kdy, Mario? Zítra ráno? Michele, jsi dobrý kluk, ale mezi námi už je povšem. Zapomeň na to, že jsem tady ve městě, i na prokurátora Santa Luciu, zapomeň na všechno. Mario, udělej, prosím tě, nedělej to. Prosím, nedělej tě, to, Mario, o to. Prosím, moc tě o to prosím, nedělej. Ne, já to neodpískám, nesnaž se mi to překazit, varuju tě. Zapomeň na to, co víš. Určitě by ti ublížili. Volám, abych vás varoval. Chystá se atentát. Na koho? Na prokurátora Santa Luciu. Kdo volá? Haló? Haló, kdo je u telefonu? Odkud voláte? Haló? Oni vene. Poslouchej, nahrávám to. Na tom, kdo sem nezáleží. Musíte jen vědět, že chtějí zavraždit prokurátora. Víte to určitě? Samozřejmě, že to vím, znám je. Podívejte se, já nemám čas, abych... Nebojte se, my tenhle hovor nebudeme lokalizovat. Řekněte všechno, co víte. Jsou to stejní lidé, co zabili Mancusa. Teď chtějí dostat Santa Luciu. Peroni, kdy to chtějí udělat? Zítra ráno. Kde? To nevím, ale znají všechny tři trasy. Zavolej prokurátorovi, jestli je doma. Proč voláte? Chcete to překazit? Ne, vy tomu zabraňte. Jak mohu vědět, že nelžete? Dejte mi víc informací, detaily. Jak to chtějí udělat? Samopaly. Budou mít samopaly. Ty, co použili v klenotnictví? Ne, víc vám neřeknu. Nepouštějte Santa Luciu z domu. Posloucháte? Konec. Dobře, dobře, ještě moment, teď jejich jména. Rádi vám zaplatíme a postaráme se o vaši ochranu. Tak jejich jména. Haló? Haló? Zavolal jsem prokurátora, ale nikdo to nebral. Dobře. Jdu na prokuraturu. Mario Vialone, chce s vámi mluvit nějaký kluk. Mario Vialone, chce s vámi mluvit nějaký kluk, je venku. Musím mu dát jednu obálku. Čekal jsem ho, je to v pořádku. No? Co je? Tak mluv, člověče. Policie. A co je s ní? Policie ví o atentátu. Řekl jsem to. Co přesně si řekl policii? Že Santa Lucia je v nebezpečí. Zítra ráno. A že použijeme samopaly? Ty to víš?
A řekl mi o tom před půl hodinou. Kdo to řekl? Můj přátelé. Mají pěknou nahrávku tvého telefonátu. A teď to pořád poslouchají a snaží se uhádnout, kdo je zrádce. Sadím se, že jsi myslel, že zabíjet se dá jenom nožem nebo kulkou, ne? Zabíjí se i telefonem a když se dozvědí, že si to byl ty, jsem vyřízený i naše rodina. Jak vidíš, vyznamenal ses. Neznají můj hlas. Zatím ne. Ale stejně atentát odvolali. Gratuluju. Michele, měla to být moje zlatá příležitost. A ty jsi mě zrujnoval. Hlupáku, jsi stejný jako ti, co ke mně chodí do Bystra na pizzu. Hele, teď ti dám obálku, abych nějak odůvodnil, proč jsi za mnou vůbec přišel. A teď jdi. Popadni a rychle běž. No tak odpal. A cestou se usmívej. Halo, inspektore, chcete se mnou mluvit? Ne. Chci mluvit s prokurátorem. Je mi líto, ale není tu. Je to naléhavé. Musím se s ním poradit. Je ve své vile v Bagérii. Můžete ho zavolat? Neřeknete mi, o co jde? Je mi líto, ale je to důvěrné. Nejdřív musím mluvit s ním. Neodpovídá, asi někam odjel. V tom případě zajedu do Bagérie. Je to ta vila se dvěma vysokými stromy. Ano, děkuji, už jsem tam byl. Dík. Romano, co pak je? Něco se stalo? Ale nic, nikdo nevolal ani vás nehledal. Stihla vaše paní letadlo? Teď odletěla. Vracím se do města. Svolejte na zítra schůzku s policejním ředitelem a inspektorem Astaritou. To je všechno. Jedeme. Mario, udělal jsem to kvůli tobě a Santa Luciovi. Prokurátor tu pomoc nepotřeboval. Koupili si ho za velký balík. Ten tvůj telefonát byl úplně zbytečný. Dostal z nás do pěkné kaše. Chováš se pořád jako malý kluk. Dobrou noc. Dobrou noc. Musíme se někomu zodpovídat? Ano, Bohu. Ne, to nemyslím. Sami sobě. Řekl si, že jsem práskač, máš pravdu. Prásk jsem to. Ale já musel a udělal bych to znovu. Tak jsem tedy práskač, možná, že jsem. Mario, to ty jsi vlastně změnil můj život. Jsi můj bratr, ale mám pocit, že jsi cizí. Já prostě do tebe už nevidím. Zrovna jsem myslel na Cecílii. Myslím na ní často. Napadlo mě, že jsi to byl ty, kdo těm lumpům řekl: schovejte tu holku, ať můj bratr za ní zaplatí. Jen tak bys mě donutil dělat to, co ty chceš. Třeba i vraždit. Je to tak? Bezva, jsem pyšný. Pochopil jsi životní realitu. Udělal jsi pokroky, chlapče. Moc jsem ti věřil, Michele. Ty nepatříš do naší rodiny.
Donášel jsi na mě. Já už si tě nevážím, Mario. Ranní zpravodajství. Mafie spáchala další zločin. Dnes ráno za rozbřesku našla policie prostřílená těla Giovanniho Astarity, inspektora palermského oddělení pro boj proti mafii, a jeho šéfa Vita Stradera. Mrtvoli zavražděných byly nalezeny na předměstí Bagherie. Oba dva byli nezvěstní od předcházejícího večera a bylo po nich vyhlášeno všeobecné pátrání. Povedete nás po trase 3. Dobře, vaše ctihodnosti. Nastupte si. Kontrolo, vyjíždíme, pojedeme po trase číslo 3. Pozor, hlídkové vozy 22, 26 a 30. Ve Vilabate byla právě přepadena sicilská banka. Okamžitě tam jeďte, uzavřete okolí. Potvrďte příjem. Hlídkový vůz 22, jedeme tam. Hlídkový vůz 26, potvrzujeme příjem. Hlídkové vozy 31, 18. Loupež na poště v Uditore, jeďte tam, opakuji. Loupež, pošta Uditore, potvrďte příjem. 31, jedeme. Vůz 18, potvrzujeme příjem. Skupina 10, přepínám. Pojízdná jednotka číslo 5, spojte mě s prokurátorem. Volá vás jednotka číslo 5, pane. Ano. Vaše ctihodnosti, našli jsme inspektora Astaritu. Byl přepaden a zabit. Astaritu? Zabit? Kde? Hned před vilou vašich příbuzných v Bagherii. Přepínám, konec. Moment. Jak to, že jsem nebyl informován? Vaše ctihodnosti, našli jsme inspektora před chvílí. Generál se ptá, jestli ještě chcete uskutečnit tu poradu o strategii. Samozřejmě, že ano. Vyřiďte generálovi policie, aby se u mne okamžitě hlásil. Poklusem! Vaše ctihodnosti. Ano. Na silnici, po které jedete, došlo k nehodě, je neprůjezdná. Měl byste změnit trasu. Konec. Pojedete po trase číslo 3. Kontrolo, trasa číslo 3. Spojte mě s prokurátorem. Jste svět velitel, pane. Ano. Vaše hodnosti, v vodovodním řadu došlo k sabotáži. Vraťte se, prosím.
Zkusím štěstí. Jedem po své trase. Sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Jedu sem, na stanoviště. Dávejte pozor. Honem, nestrácejte čas a vypadněte, rychle! Hlídkový vůz 18 volá velitelství. Na Piazza Manzoni došlo k explozi. Je tu spousta mrtvých. Chci ho vidět, kde je můj muž? Paní, prosím vás. Chci ho vidět. Dej se rady vás. Tohle bude asi Luoto. Radši zavolej jeho bratra, ať ho identifikuje. Kdyby ho stačili varovat hned, když našli Astaritovo tělo. Mohli ho zachránit. Stačilo pár minut a život. Určitě by se nevrátil. Znal jsem ho velmi dobře. Bazuki, to je neuvěřitelné. Rozhodně je jistá souvislost se smrtí inspektora Astarity a s tímhletem. Astarita byl něčemu na stopě, nesl prokurátorovi důležitou zprávu. A kromě toho je tu něco, co si neumím vysvětlit. Romano přece řekl Astaritovi, že Santa Lucia je na letišti a my jsme zatím našli mrtvého inspektora poblíž Bagherie. Jak si to vysvětluješ? Na to se zeptejte náměstka Romana. Pane náměstku, můžete na okamžik? Jde ze všeho. Ve vaší výpovědi je několik nejasností. Potřebuji vysvětlení. To nejde, nevidíte, že jsem v šoku. Já jsem Santa Luciovi milionkrát kladl na srdce, aby byl opatrný. Ano, ovšem, nemá cenu si něco vyčítat. Pane náměstku, rád bych s vámi pohovořil o samotě. Jde o vaše poslední setkání s inspektorem Astaritou. Vždyť jsem o tom přišel. Ano, já vím, co jste vypověděl. Je to jen formalita. Můžete to opakovat mně? Prosím. Volám, abych vás varoval. Chystá se atentát. Na koho? Na prokurátora Santa Lucia. Kdo volá? Haló? Haló, kdo je u telefonu? Odkud voláte? Na tom to se nezáleží. Musíte jen vědět, že chtějí zavraždit prokurátora. Poznáváš ho? Byl bych blázen, kdybych to popřel. Všechna auta jsou zničena a naši muži jsou v úkrytu. Vyšlo nám to. Je mi líto, Mario, že jsem poznal ten hlas. Bylo by horší, kdybys ho nepoznal.
Mockrát jsem toužil po tom, že se pomstím klukovi, co mě chtěl prásknout. Věděl jsem, že ho najdu. Chtělo to čas. Pomsta je sladká, to my jsme chtěli... To nemůžeš držet, klamu! Dobře. Co podnikneš, Mario? Musím ho vyslechnout. Vytáhnu to z něj. Vyškrábu mu oči a zakroutím mu krkem, ale musí přiznat, proč to udělal! Zeptej si ho pro koho, a ne proč! Proč si ho vyslechnu sám? Mám na to metodu. My tři se do něho dáme. Je doma, nevíš? Ne, zdrhnul, odjel k příbuzným na venko. Piano Albanese? Taky o nich víte? Já znám všechny unikové cesty těch, co najímám. Jo, jo. Na venkově je to lehčí. Ano, máš pravdu. Zabuďte doleva a zaparkujte v háji. Proč zrovna tam? Z té strany je to nejbezpečnější. Odbočte a zastavte v háji. Patříme k jedné rodině. Otoč se. Nemohu tě střelit dozad. Tak se otoč. Haló? Michele. Mario. Musíme se spolu sejít. Pamatuješ, kde se pásl tenkrát ten podnik? Vidíte to? Se chceš za 20 milionů zaprodat ďáblu. A nakonec jsem to byl já, kdo ty prachy navalil za tu holku. Ani nejhorší z nás nejsou tak špatní. Vyplatí. Poznáš, jestli to stálo za to. Pospěš si, dokud ti někdo jiný nezbouchne. Ber. Když myslíš, že to je tvoje štěstí, s tím bys dokázal spoustu věcí. Vím, že teď bydlí v penzionu Regina. To zní nob. Vedle Piazza Bologna. Tak ty jsi to věděl. Ty jsi věděl, kde je. Pustě. Celou dobu jsi to věděl. Ty neřádej jeden. Tohle si ke mně nikdo nesmí dovolit. Už nikdy to nedělej.
Tohle už nikdy neskoušej, nemuselo by se ti to vyplatit. Ty jsi nula. Ty jsi nula. Myslíš si, že jsi někdo, ale jsi nula. Jsi nula. Jenom lezeš svým šéfům do zadku. Zabíjíš, protože dokážeš jenom to. Náš táta žil v bídě a to chce víc odvahy, než zabíjet. Náš tatínek má pravdu. Jsi jiný. Nejsi můj bratr. Já to nechci. Smrdí. Ty taky. Mrtvolami. Tohle taky smrdí. Tvůj telefonát. Za tohle jsem krvavě zaplatil. Půjč mi bouchačku. Prosím tě, na co? Dej sem a nekecej. Pokoj číslo 3 v přízemí. Hej, Cecílie! Pojď se podívat, jak mi to padne. Kdo tě sem zval? Jdu si pro Cecílii. My už tvý prachy nepotřebujem. Najdi si někoho jiného, koho budeš otravovat. Já ty prachy nemám, ale stejně si ji odvedu. Ty jsi asi blázen. Cecílie se zařídila jinak, líbí se jí to. Tak na co ještě čekáš? Nikdo tě sem nezval. Tak sakru vypadni, nechám tě zavřít za pád do soukromí. A až tě tentokrát pošlu do basy, nikdo tě z ní nedostane, tak koukej vypadni. Drž hubu. Cecílie. Pojď. Cecílie. Cecílie, počkej, nikam si ji neodvedeš. Vincenzo, kde jsi? Pomoc, chci jí odvést tvoji dceru. Nech jí na pokoji, ty hloupé! Vrni si nohou, děvko! Cecílie! Cecílie! Cecílie, vrať se! Tonino tě potřebuje! Dej si pozor, mám v kapse bouchačku. Nezabiju tě jedině, protože se bojím svědků. Ale tohle ti neprojde, Michele Vialone. Až to nejmín budeš čekat, objevím se a odprásknu tě jako psa, slyšíš mě? Počkám si na tebe, seš mrtvej! Děkuji vám, pane. Za nějaký čas se to utiší. Je pěkně, že? V New Yorku na tebe čekají s otevřenou náručí. Ginny Galento má s tebou velké plány na západním pobřeží. Los Angeles, San Diego. A radši bych zůstal tady. Aby se pomstil Skirovi. Ano, já vím. Ty ses moc přátelil s Armandem Onibenem. To on tě prosazoval. A vyplatilo se to. Ale můžeš být klidný, Skiro daleko neuteče. Je neschopný a proto dlouho nevydrží. Proč myslíte? Chlapec, který začne kariéru tím, že se přidá k prohrávající straně, je nemožný. Máte pravdu. Onibene se poněkud přepočítal. Jestliže podezříval Skira, měl ti to naznačit. Byl jsi jeho pravá ruka. Je to divné, proč ti to neřekl. Nedává to smysl. No, nevím. Myslím, že hrál o čas. Hlavně to chtěl dokončit. Skiro zjistil, že je podezření a uhodil jako první. Slyšel jsem, že se v autě našly vzorky jiné krve.
Možná, že se o ní Benem bránil a Skyra poranil. Zraněný se daleko nedostane. Hlídejte si Torizisiovi a Aurikiosovi. Ne, uzavřeli jsme příměří. Včera v noci jsme se dohodli, že přestaneme válčit. Ty rodiny jsou v pořádku. Chudák oni Bene. Je to pro nás opravdová tragédie. Jeho smrt je jediná skvrna na akci, která jinak byla provedena perfektně. Ale důležité je, že si nám pomohl zbavit se toho maniaka. Dneska je hezky, že? Čeká tě daleká cesta. Pozdravuj New York a taky Rozinu, jestli chodíš do její restaurace. Zdravíčko. Tak, co si dáme? Tak, co si dáme? No já si dám. My dáme všechno. Počká se to. A poslední, jak jsem měl, tak nešla. Na zavřátí. Ještě si na mě, jen to dolej pořádně. Toto si dělá. A pizza nespoň. No, ale... Já si myslím, že... Počkej, a na 80. ulici je tam. Ne, nejlepší, ale... To se nedomluví. Haló? Haló, tady je Mario Vialone. Rád bych mluvil s panem Galentem. Ráno jsem vám volal. Pan Galento je zaneprázdněn. Zavolá vás, jak jen to bude možné. Díky. Jak bych ti to vysvětlil? Ale na to se musí úplně jinak. Děkuju, jak bych ti to vysvětlil. To bylo není pravda. To vyjde. Haló, chtěl bych si objednat hovor do Palerma. Michele, na co tak koukáš? Mám tě rád. A líbí se mi tvoje tričko. Proč? Protože v něm vypadáš jako ženská. Haló? Mario! Měl jsi dobrou cestu? Jsem trochu unavený, ale jinak to bylo fajn. Jsem rád, že jsi u telefonu, ty víš. Chtěl jsem jenom říct vlastně nic. Vyřiď našim, že jsem dorazil v pořádku. Chtěl jsem ti taky říct. Co, Mario? Těžko se mi to říká. Ale my dva jsme přece bratři. A rozloučili jsme se tak nějak. Mario! Mario, odpověz mi! Mario, odpověz mi! České znění, filmové studio Barrandov, dubbing. Zvuk Luboš Zajíc, střih Pavel Perna. Vedoucí výroby Vladimír Kubík. České dialogy a režie českého znění Marie Fronková.